A naším dnešním hostem je, jak už jsem prozradila, profesor Vladimír Beneš, náš známý neurochirurg. Hezké dopoledne, pane profesore. Dobrý den a děkuji za pozvání. Já děkuji, že jste přišel a, a že jste s námi v kavárně. To jste vlastně ještě ne, je to nezažil. Rád, já jsem to nečekal, že no. To jsem nezažil v rádiu ještě. <laughs> Všechno je jednou poprvé. No. Já jsem se dívala, je to dva a půl roku, co jsme si spolu povídali právě ve studiu, kdy jste byl hostem blízkých setkání. Říkám si, že začnu úplně vlastně lapidárně a obyčejně. Co se za tu dobu, za ty dva a půl roku, událo nového, kde. Co je to, co by vás teď napadlo, že byste se o to chtěl podělit, ať už je to objev, zajímavá operace v soukromí, brouci, to je úplně jedno. Co je to první, co si řeknete, jo, to terko, nevíte, to vám povím. Já, že mám výstavu brouků v Nerudovce. No tak to, to je, nevím. To je opravdu jako něco fantastického. No. Paní profesorka Altenbull-Kohl, tam má muzeum, muzeum Montanelli. A ona mě asi před pěti lety řekla, že uděláme výstavu, kde dáme přírodu, ty brouky a umění z jejich sbírek. A mně to napřed přišlo jako trošku takový nápad zběsilej, ale to, co z toho dokázala vytvořit a to, jak to teď vypadá, je fantastický. To je opravdu nádhera vidět T, to spojení vlastně e, přírody těch bizarních tvarů barev mm. a všeho u těch broků a to co ona tam k tomu dala za umění od mm. možných umělců a, fakt je to pěkný, ale covid tomu ublížil, že mm. A teď, teď se zpátky už teď, teď už je otevřeno, vlastně. teď, teď, mm. teď už se tam dá. A do kdy se může mít podívat do na e, Ona to tam nechá dokácvat to tam do, bude. bude do, Dokud to bude bavit, no. ne, Než bude mít nový nápad. Já jsem a jelikož sama... říjí nápady, tak to možná nebude tak dlouho. No, tak zase, o to bude zájem. Ale já jsem z chystala z různých úhlů pohledu několikrát výstavite je dost náročné. Když jste toho autor, co to, co to znamenalo pro vás? Jako, tak kde máte to doma připravené k výstavě? Ty brouky. No, pro mě to Nebo? znamenalo vždycky ty brouky vzít, strčit je kamarádovi, který to přepíchal, aby se na to dalo koukat, protože já to měl doma v bordelu. Jako a... <laughs> v šuplíku třeba jste je Ne, v krabici 30 tisíc, nedá to do šuplíku. No a kde máte 30 to, to, tisíc brouků. To, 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 uh... <laughs> Že, zašuměla. <laughs> žena uchránila kuchyni a ložnici, tam nejsou, jinak jsou všude. A potom to tak nějak dát postupně dohromady, aby to mělo logiku taky, aby to šlo trošičku podle té systematiky těch zvířat, aby to šlo trošičku podle velikosti. Některý jsme vyřadili, protože byli moc malí pak jsem vyrobil krabici, kde je největší, nej, nejdýl žijící, jedovatý a takový, aby to bylo jako i zajímavý. No a do toho je tam pár fotek z cest, který tam se promítají, mm. pak je tam pár operací jako videa, pak, je tam, nějak, pak tam promítá nějaký dokument, protože tam je takový malý kinosále, který kdysi u nás natočil Pavel Štěnko, takže e, opravdu takom, ten výsledek finální je pro mě neuvěřitelný, to udělala fantasticky. Už mě opravdu jsem čekala nejrůznější objevy v neurovědě a všechno ne, a výstavu ne, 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 ne. Brouku jsem nečekala a moc vám děkujeme <laughs> za pozvání a budeme se podívat. Všechno, co si nestihneme říct dneska, tak patrně asi dokoukneme o panu profesorovi teda v Nerudovce. Kde konkrétně tam? Je to v té dolní třetině, nějaké hmm. kostel, tak to naproti nejde. tomu ale to, to nejde, nejde přehlídnout v hmm. muzeu Montanely. Hmm. Je pravda, že se stala ještě jedna věc, která je život. A já jsem si říkala, jestli to, se o tom mám zmínit, ale chci, protože všechny přednášky, všechno povídání, vždycky jsou otázky směřují na vaší rodinu všech neurochirurgů. A já jsem vždycky měla pocit, že když se někdo dožije stovky, tak už vlastně tady možná bude pořád. No, nebude. A nebude. A já jsem nebude. byla vlastně překvapená, že... Je to nedávno, co tatínek která odešel. Tatínek zemřel, už ale bylo to velmi milosrdné a bylo to takové tiché. A když si to, ten jeho život promítnu zpětně, že, tak on se narodil, když končila španělská chřipka a zemřel, když je tady covid. A mezi tím prožil všecko, co šlo prožít. A on měl to ohromné štěstí, že on opravdu se té stovky dožil zdráv. Mm -hmm. jo, on za celý život neměl žádnou vážnou nemocnic. Hmm. maminka dosud žije, je 98 a utáty začaly tak pomalu vypínat ty jednotlivé systémy a na, nakonec tak jako pospával a usnul na to, Takže to bylo jako mm, svým způsobem velmi milosrdné a e, ne, nebylo to smutné v ani rozumím, v tomto duchu. Jo. Takže už nejsme tři, no. Hmm, to se já jsem vlastně říkala, že mu tu vzpomínku chci věnovat na začátek našeho blízkého setkání, Takže že to děkuju, prostě zaslouží. Děkuju, děkuju. Pokud máme další kapitolu našeho povídání s panem profesorem Vladimírem Benešem, neurochirurgem, který je naším hostem v Radio Café Vinohradská 12, otevřít zase nějakým jeho, řekněme, jako rčením, citátem nebo tím, co sám říká, tak snad to řeknu dobře, pane profesore, že vaše práce, stejně jako ti brouci, je vám natolik koníčkem, že jste vlastně nikdy v životě nepracoval. Ano, ano to je zcela to správně. To je, to, je, to je největší štěstí v životě dělat to, co člověka baví. Tak opravdu z... nepracuje. Chci a, vám říct, ale... že ani já dneska nejsem ztrácený. <laughs> no, takže jako spokojenost po všech stránkách. A opravdu, asi e, stres, jako takový, jak pořád nám s ním vyhrožují, tak to není přeci negativní e, faktor, to je pozitivní faktor. Bez stresu, bez tlaku by nebyl vývoj žádný. Nic stres, když je negativní a působí neblaze na toho člověka, tak to znamená, že ten člověk je v pozici nebo v situaci, v které být nemá. Když je povýšen na své schopnosti a podobně, pak může přijít ten špatný stres. Ten dobrý stres to je pozitivum po všech Stimulace, stránkách. Pouze Stimulace, em. samozřejmě. Přesto to otočím k tomu, že je jedna věc, která vás, nevím, jestli nebaví, ale kterou nerad děláte. Tady je i paralela s tatínkem, o kterém jsme mluvili, že jste ho i povolal na operaci, kterou jste dělat nechtěl. Já to neumím tím odborným výrazem, že prý odřežete půlku mozku. Jo, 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 Já se to je... přiznám. Jak se to jmenuje? Tomu je. No, tohle. Jo. Ta, no, mě to jako, musím říct, že já, jak vy víte, já mozek miluju, zajímám se o něj laicky nesmírně. Já jsem fakt nevěděla, že lze vzít půlku mozku a ten člověk pak jako žije. Jo? No. To je velmi specifická indikace, ale možný to je. Dělá se to u nějaké nemoci, která se jmenuje Rasmussenova choroba. A ta způsobuje nestišitelné epileptické záchvaty. A celá ta jedna hemisféra je nemocná ve skutečnosti. To není vysloveně zdravý mozek. A pak se udělá tohle, že se odstraní celá ta polovina. Rózný, A hrozný. vždycky je to jedna, buď pravá nebo levá, jako buď jedna nebo druhá, nebo to vždycky jedna? Buď jedna nebo druhá, jako v obě to je to, moc, ne, to No to chápu, no tak to, to, to už, to, to, jako, jako někdo vypadá, jedna, že takhle ale žije, ale to je to. to je, to mluvíme o něčem, co se udělá jednou za 10, 15 let. Jo, no dobře, to je, to je ale i udělá, dáčný. tak jinak to dělá jako svou poslední, tuším jednu z posledních operací, jste ho povolali, jo, jo, jo. ale to, to, o tom jste mluvil mnohokrát, ale jako jak ten člověk potom žije, jako své svéprávně? Svéprávně dobře. Přestanou ty epileptické záchvěty, to dítě se začne dál vyvíjet, ono je to opravdu u relativně malých dětí, takže tam je ještě plasticita nervového systému, Aha. ten není úplně hotový, takže to dítě sice má trošku stíženou hybnost na druhý straně končetinách, ale jinak se může chovat úplně normálně. A tím se mi krásně otvírá to důležité poměrně současné téma té plasticity. Hodně se teď o tom mluví, jaké publikace k tomu vyšly. takže to ten mozek umí, on to přebere, ta funkce on, té druhé. Ten, ten mozek umí neuvěřitelně moc, ale pokud si poškodí takové ty základní svý funkce, ať už jsou to ty fokální, jako třeba pohyb nebo zrak nebo něco, tak to moc napravit neumí. Ale e, jinak opravdu je tak ohromně, tak gigantický, že si všecko víceméně tak jako by schovává na dvakrát, na třikrát, na desetkrát. Po zálohu A, v, ony, Ono už se nemluví o centrech, ale mluví se jakoby o sítích nervových. Jo, takže jsou tam zhluky buněk, které jsou prostě různě spojený se všem šudy na všechny strany, protože je tam 80 miliard nervových buněk, což je nepředstavitelné číslo. Trilion těch spojů mezi těmi nervovými buňkami. A teď je popsáno asi 80 substancí, které zajišťují ten přenos. A ty substance na některých těch svojich působí excitačně, na některých inhibičně. Takže když si tohle člověk nějak by vynásobil, tak se dostane k číslům, které jsou, ne že by se nevešly na papír, ale nepředstavitelné. No a pak je jasný, že dokáže ten mozek opravdu lecos nahradit, lecos dohnat a lecos si jako jakoby zdánlivě opravit. V tom novodobém trendu se právě vlastně to, co je jakoby nový objev, a na to se chci zeptat, říkám, je to laicky, je to z článků v novinách nebo z nějakých publikací, hmm že dřík se to připisovalo jenom výhradně dětskému mozku zhruba do nějakých třeba 7 deseti let. A že snad údajně ten objev je v tom, že do jisté míry je toho ten mozek schopen vlastně stále jenom třeba hůř pomaleji a tak dále, že ta schopnost nemizí, tak to by asi objev byl. Ona ta schopnost úplně nemizí, ale ten mozek dospívá ve 18 letech věku, hmm. pak se samozřejmě tahle ta schopnost neuvěřitelně snižuje, ale to neznamená, že zmizí úplně. Hmm. Tam nám spíš s rostoucím věkem je větší problém v tom se adap adaptovat na nějaké postižení. Jo, Dítě, když zůstane ochrnuté na půl těla, tak se s tím naučí žít a naučí se na to adaptovat. Deč když se to stane 60-letému člověku, tak ten už se na to ne neadaptuje. A to už ten mozek ne, nedokáže kompenzovat nějak. Hmm. Takže on je to spíš te, v této věci, to, co ten, ten mozek umí, to by bylo fajn, kdybych to věděl. to já nevím. Hmm. <laughs> no, ne, nadarmo to přirovnáváte k vesmíru, že No vesmír a mozek jsou já srovnatelné. Ano, ano, já <laughs> jsem nenašel nic jiného, s čím by to šlo zrovna, hmm. ten mozek. Tak docela přirozeně jsme se v povídání s panem profesorem Vladimírem Benešem dostali ke srovnání mozku a vesmíru, to tedy jeho srovnání, ale logicky se nám to k tomu dostalo a já bych tady u toho chtěla zůstat tak jinudy. A musím položit jinou otázku, než se k tomu vesmíru vrátím. Kde uh, vlastně sídlí fantazie? Je to jako komplex anebo to má místo? Nemá to místo. To jsou fokální funkce, jasně daný. Třeba ta hybnost, kde známe přesně centrum, pak kam ten to vlákno jde, kde se přepojí a jak to jde do těch nervosvalových plotének, tam je to jasný. Ale u globálních funkcí, z nichž zásadně vědomí, tam netušíme. To jsou právě ty neuronální sítě pravděpodobně. A, to víc věcí dohromady, co spolu jo, souvisí. A víceméně je to celý mozek a ve skutečnosti ten mozek nám pustí do vědomí zlomek. On se o všecko stará bez nás. Auto člověk řídí, aniž by na to myslel, že jo, Federer nepřemýšlí nad tím, jak bouchne do balónu. To Udělá automatizovaně, ale ten mozek se stará o imunitu, o hladiny všech jontů, o hladinu hormonů, prakticky o všecko. Tak jenom minimum prostě nám pustí. A tam on si to dělá sám pro sebe a tam se stará taky o tyhle ty funkce, ale de facto se o to asi stará celý. Když si ho představím, jako bych si ho personifikoval, kolik má práce, teda teď jenom ty naučené věci, jako auto a tenis, ale i ty, teda úplně automatické. Jestli by ho tím naším zlomkem, tím vědomím trošku nerušíme občas. <laughs> Možná, <laughs> že ho rušíme. Protože my... tam zanesete to... nějaké ale... myšlenky. On... Jak jsem říkal, tak ohromnou kapacitu, že on si toho asi ani nevš <laughs> Drobnost na, to, drobnost na <laughs> to vědomí. Já jsem se na to fantazii ptala, protože si chci trošku pustit na špacír konkurenti s vámi. Když už to byl vesmír a mozek, kdyby bylo kouzlo, existovalo, řekl by teď pane profesore, se můžete vybrat, ale musíte si vybrat. Buď pojedete raketou do vesmíru kamkoliv, tam budete dýchat, budete tam moc existovat, prostě vám ukážeme cokoliv z nekonečného vesmíru anebo vás zmenšíme a pustíme vás kamkoliv v mozku. Tak kam byste šel? Já bych asi šel do toho mozku, že? Jo, celku logicky, protože nějak ten pustý vesmír bez zvířat mě moc neláká. A v mozku jsou nějaká zvířata? No, právě, možná tam někde něco je. Takže do toho mozku asi bych se tam koukal potom, kde jsou právě tyhle ty funkci, co dělají člověka člověkem. Kreativita, emoce, fantazie, ale i to vědomí. To vědomí je takový fascinující věc. Je to, fenomen. To slovo právě. vědomí právě cítím i na jiných přednáškách, i teď, že několikrát padlo, ja, ja, to je ja. taková asi věc, co je, ve vás. Teď to ne, to, to, to Já mám už leta letoucí. Kdysi dávno za komunismu, když jsem dělal kandidaturu, tak člověk musel napsat vědeckou práci z komunismu. To bylo úplně bizarní. A já jsem řekl, že budu psát o vědomí, protože Lenin se tomu věnoval. A člověk narazí, a ono to platí dosud, že de facto neexistuje dobrá definice vědomí. Hmm. Jo, když to vezme, ne z medicínského pohledu, tam je to jednoduchý, ale z takového toho filozofického, ten Lenin se o to pokoušel selhal, tak jsem si říkal, když selhal Lenin, tak asi to opravdu definovat najde. že? Hmm. To. A... a nebo naopak já to zvládnu, ne? To je taky No, to, to, to už vůbec je takovýhle ambice nekladu. Je nějaký uh, Stuart uh, Sunderland a... Ten se tomu taky věnoval, to je filozof. A svoji stať ukončil tím, že co bylo doposud napsáno o vědomí, vůbec nestojí za čtení. Protože nikdo se vlastně nikam nedostal, tak aby to opravdu dobře definoval a vysvětlil ten pojem. My, My to bychal, všichni že... emotivně no, chápem, co ano, to, to jak je jak vědomí. Jo, to, to není problém. A vědomě to chápeme. Vědomě, vědomě to vědomím, chápem vědomí, že jo, ale eh, definovat ho opravdu prakticky nejde. A když jste říkal, že s tím teď máte nějakou přednášku, chystáte, tak něco tam říkáte. Přece něco musíte říct, co je tam vědomí. Říkám, já se tam, to je přednáška o anatomické korelaci vědomí, kde to vědomí sídlí. A člověk se k tomu, nakonec jsem se k tomu musel postavit takže se dá říct, kde nesídlí mícha, mozeček, mozkový kmen. A pak se člověk dostane k tomu vlastnímu velkému mozku a tam už to nejde. A nakonec jediný možný závěr je právě, že sídlí prakticky všude a že jsou to ty sítě, které jsou různě spojeny a přepojovány různými drahami, které jsou zase miliony miliardy, hmm. triliony že jo, těch spojů a dál, dál se nelze dostat jako anatomicky. Tak hmm, uříznete půlku mozku a pořád tam to vědomí je. A vědomí je. pořád je, no právě. <laughs> tam ta musí být asi obě ty hemisféry na to vědomí, aby bylo zachováno je to fascinující. No, on, lokalizujte něco, u čeho nemáte definici. To už mm. samo o sobě se vylučuje, mm. že no. Je to tak. Takže s tím jsem se takhle vyvstekal. Tak, hezké pátrání povědomí s panem profesorem Vladimírem Benešem dnes na dvojce. Protože dnes vysíláme živě z Radio Café Vinohradská 12 a máme s panem profesorem Benešem tady velmi milé publikum. Já jsem vyzvala i k otázkám právě tady z plenéru našeho. Tak než budu pokračovat v tom, co jsem měla na mysli já, tak se zeptám, nebo položím otázku tady na naší milé paní divačky. V v první řadě. Takže tím odskočím malinko od toho tématu, ale ono se to k tomu zase vrací těm broukům, kterými jsme začali, pane profesore. Tak otázka zněla, jak teda pak skloubíte nejenom váš zájem brouky, ale vůbec to vaše celoživotní vzdělávání jako lékaře, které patrně no, být to... musí, ačkoliv já jsem říkala, že všechno víte určitě. Nevím, nevím, Na, naopak, já, já si moc nepamatuju, takže já to musím vymýšlet znovu a znovu. Já už jsem objevil tolika věcí, které pak jsem se dočet. Co jste napsal? <laughs> jo. <laughs> ne, to je ten nej, Kněží komodita je čas, to jako v každém případě, ale. Neurochirurgie je velmi přesná, exaktní disciplína, že jo? Já si nemůžu nějak moc vymýšlet nebo něco měnit, že jo? To je velmi racionální. Takže já jsem 11 měsíců v roce ten racionální neurochirurg, který opravdu neuhne z té cesty, a pak se na měsíc změním v dobrodruha, jedu někam na ty brouky. Jo, to pro mě to reprezentuje lov, to je to hlavní. To, to je jedno, jestli ho vním nosorožce nebo nějaký brouka. to je úplně stejný me mechanismus. Takže ten měsíc v tom roce tu dovolenou trávím tím, že někde se potácím po různých místech po světě a chytám tam brouky. Když jsme... nechytají ochranáři mě, což teďka ano, už je chytají vás ochranáři? Já už bez povolení nikam netroufnu, ale chytají taky. taky. No. Chytli jsme pana profesora Vladimíra Beneše z zajímavého brouka. No. To nás zavřeli v Číně na dva dny, to bylo když to tak velmi co správně řekl, že největší komoditou je čas, tak ten čas je také, to, tím jsme začali dva a půl roku, jsme se neviděli co nového k tomu mozku. Běží velmi rychle vývoj, evoluce se týká mozku, všeho. A jsou takové různé revoluce, etapy, které ten mozek zásadně ovlivní. My je tu takovou v podstatě asi žijeme, a to je informační ano, revoluce. Dotkne ano, ano. se zásadně mozku, je to už teď jasné. Yeah. Jak mozku jako anatomicky nebo funkčně se asi moc nedotkne, ale protože ten je stejný od toho, co byl ten OMO1, OMO2, to už měli 300 tisíc let před naším letopočtem. Ten mozek byl stejný, ten se nemění, akorát prostě ty funkce se líp používají. Že to byla ta první revoluce, byla komunikační, že jsme začali mezi sebou komunikovat a konečně jsme mohli vymlátit neandrálce, když jsme tu už jednou předtím byli a dostali jsme trošku vyprášeno. Pak přišla zemědělská. Pak přišla e, průmyslová, a teď si myslím, že jsme svědky z, z, zhruba toho, co kdysi dávno způsobil 1450 nebo knihtisk Gutenberg. Ale tohle je kvalitativně úplně něco jiného, takže to je ohromná revoluce, která pravděpodobně změní to lidstvo dokonale. Hmm. Jo, kam to odhadnout nedokážu, ale nepochybně zažíváme jako dobu, kdy je nejpřevratnější změna vlastně v, v, v v chování těch lidí a nejrychlejší taky, že jo, ta komunikační revoluce, to trvalo 20 tisíc let, kdy jsme seděli v té východní Africe a učili jsme fungo se fungovat, ale tohle to je překotný v jednotlivých letech nebo i měsících. No to právě mám na mysli, jestli ten vývoj není tak strašně rychlý, by, by to dělají naše mozky, jako ten vývoj, že ho způsobují, ale jestli ho sami dokážou jako stíhat, jestli tam nedojde jako si to prostě je paralel, to, vlastně. To, to nedokážu odhadnout, ale je fakt, že když vybuchla Krakatoa, tak to byl nějaký abstraktní děj tamhle někde na druhém konci světa a nikoho to nezajímalo, že teďka, když spadne v Peru autobus a zabijou se tam dva lidi, tak to máme online. Že válka v zálivu, v zálivu byla v přímém přenosu. Takže najednou získávají pozornost a závažnost jevy, které třeba ani nejsou důležitý. Mm -hmm. jo, a myslím si, že ta, ta, to ohromné množství informací, které na člověka se chrlí, ode všať svým způsobem už je možná až moc. Mm -hmm. A pak ten útěk do toho virtuálního prostoru já nevím, jestli už jste někdy přejela nějaký troubu se sluchátkama v uších, nebo řekou, bukne, domod... asi byste o tom četl, takže zase... no, právě, to bych viděl v přenosu. Upřímně. To byste se ale, právě takže, už viděl. Je, Jako člověk je zvíře nesmírně adaptibilní, takže určitě se na to dokážeme adaptovat. Ale do jaké kvality vlastně to tu společnost přenese, dejme tomu za 30-40 let, to si netroufnu odhadnout. Hmm. Ale nejsem si, že to bude dobře. No, to z to vás no. tak cítím, že to není úplně, no, že by úplně vás to ne. těšilo. To... No, hmm. netěší, ale to neznamená, že to, jo, to, to jsou generační problémy, takže samozřejmě, že může mít člověk výhrady, ale to bylo vždycky, že o Karel IV. neměl televizi, třeba. <laughs> no. Já zkusím jeden termín, který se taky mozku týká, ale taky je takový spíš sociální, hodně se teď objevuje. A zajímá mě na to váš názor. Někdy pozitivně a už jsem zaregistrovala i negativně. Selský rozum. Jak? Selský rozum. Jak je, vy žež. se díváte na termínu z techniku Selský rozum? Ten je teď vlastně všude. Ne, neuvěřitelně pozitivně. No. Protože si myslím, že právě to je kvalita, kterou ztrácíme záslou těch informačních technologií, protože všechno je virtuální a lidi se odnaučili uvažovat jednoduše přímočaře, a bez nějakých odboček. Kdybych já neměl zdravý selský rozum, tak to dělám špatně. Jo, já musím uvažovat co nejjednodušej. Ten obor není nikterak složitý ve skutečnosti, ve své podstatě. A je právě o tom zdravém selském rozumu. A teďka, když člověk vidí, jak to mizí, jak všude se hledají složitosti, všude jsou nějaké boční cesty, nějaký problém, který de facto neexistuje, nebo jo, člověk musí hierarchizovat a k tomu, k, k tomu stanovit si hierarchie, člověk potřebuje opravdu zdravý světský rozum. A já mám obavy, že my jsme ho ztratili nejen jako individuality, ale hlavně jako společnost. A to, to, mi přijde neuvěřitelně nebezpečné. Měli bychom ho teď maličko, kdyby to byla matematika, rozložit jako do podskupin, to znamená, je tam, já nevím, je tam zkušenost, je tam moje vlastní, já nevím, třeba emoce. Ehm, jako, jako co je to? Měli bychom prostě rozložit tam to jako neumíme. úplně rozložit to, to neumíme. já, je, abych to byl, aby to nebylo jak takzvaně, nebo ovlivněný to. zvenku. Zvenku je to ovlivněný tím, že nabýváte určité zkušenosti v životě, že jo intuice ku příkladu dětí nemají. Takže intuice je pravděpodobně koncentrovaná zkušenost, kterou ten mozek automaticky tam hodí. A když pak půjdete zpětně, tak si to dokážete rozložit na ty racionální hmm. kroky. A ten muzik je tak rychlý, že vám to, to tam dělá, vyplivne vyplyvne sám rovnou. Takže i ta pat do toho selského I rozumu, ta do ta toho selského rozumu mm. patří. Pak do toho patří nepochybně naše vychování. že jo? To, co jsme nachytali mm. cestou v životě, většina lidí e, dokáže automaticky bez jakéhokoliv přemýšlení vědět, co je dobře a co je špatně z takového toho morálního hlediska, mm. že rovnou víte, co je. Dobrý, i malé děti snad i v osmi měsících byly výzkumy, že poznají jako primární dobro a zlo, vlastně jako pocitově. To asi jo, to jako asi jo, ale tam to není ten zdravý český rozum, že jo, ještě, u těch ale... dětí. Já nevím, jestli by poznali úplně jako... Asi, asi jo, že jo, kdyby jim člověk ukázal bubanu, tak se budou bát, že jo. Tak, takhle to tam to, asi bylo. I dělo, takhle to tam asi zí. bylo, to. <laughs> ten výzkum si ano, ho ty... představit, bubu, bubu, bu, viď. No, jo, ale jako zdravý silský rozum zase, definice je těžká, ale rovnou všichni víme, o čem mluvíme. Jo, jo, jo. A jo, jo. To, to, to je... Podle mě opravdu ho ztrácíme jako společnost a to vidím za největší nebezpečí a to považuji za největší jako um, um, uh, negativům současné doby. Jo, toto jsem ráda, že to zaznělo, protože prostě se hezky má být. Tu je potlesk pro pana profesora Vladimíra Beneše. Něco hezkého vám za to zahrajeme. Vám všem na dvojce. A ještě malou chviličku máme pro vás všechny. V podstatě to asi navazuje na to, o čem jsme si povídali jen už tak letmo um, o tom lidském faktoru v té profesi, o tom všem, že nějaký váš kolega, a vy jste o tom vyprávěl, můžu opět si naučit operovat, ale nemohu ji naučit, kdy ne. To jsem si poznamenala, protože to je vlastně, to je vlastně ano, ono. Že? To je ono, to je, to je, to je v neurochirurgii. Jin, jinde to tak úplně neplatí. Ano, tak, tohle tak. řekl John Garfield hmm. a dostal za to dokonce šlechtický titul. Jestli to dostal přímo za tohle, to nevím, ale on zemřel loni a zemřel jako Sir John Garfield. A ten vždycky tvrdil, že tu opici může naučit operovat, ale nemůže ji naučit neoperovat. A to je to rozhodující. Ta vlastní operace má fázi před která je daleko důležitější než pak to vlastní provedení. Já si musím napřed rozmyslet, co udělám, jak to udělám, proč to udělám. Takže u těžkých věcí já strávím víc času u těch snímků, než pak na tom v operačním sále. A jedno z nejzávažnějších rozhodnutí je říct, že nebudu operovat. Za to mě můžou snadno napadnout. To mě myslíte, nenapadnou za to, když operu. Mě může napadnout někdo, že jsem neoperoval. Takže to je jedno z nejzávažnějších rozhodnutí. Ale na druhou stranu, a to se asi shodneme, nejlepší v operace žádná v operace, když nemusím udělat nic. No, takže to, ta, tam je to umění medicíny, tohle to dobře rozmyslet, vědět, kdy, co mám udělat, jak to mám udělat. A to vlastní provedení, to už je to řemeslo. Já myslím, že to je i právě umění jako lidské. Jako, teď myslím i charakteru, protože někde přece člověka může převálcovat ego. Tohle dám, já to prostě ukážu no, to, sobě, to, nebo to, to to okolí, je To, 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 to všechno patří to k lidským vlastnostem, třeba i. Jasně. A nesmí. Ta v operace nesmí být dobrodružství protože dobrodružství inherentně v sobě má riziko. A to riziko nenesu já, já si nic neudělám. Hmm. To nese ten pacient. Hmm. Jo, takže ta v operace vlastně, to, to, musí být rutina nudná, kdy všichni se tam dloubou v noce, nedou, nedloubou, protože mají ty roušky, že jo, ale <laughs> <laughs> něco takové, ale eh, to je jedna věc. A druhá věc je, že musím opravdu potlačit to svý ego a říkat si, no tohle by bylo zajímavé, to bych si rád zkusila říct si, ne, to je nebezpečné. Jo, tam ty ega hrajou roli a samozřejmě, že tohle to je otázka věku. Když je někde kolem 40 a prvně se dostane k velkým výkonům, no tak má tendenci ten člověk operovat i to, co bych já třeba už neoperoval, protože vím, jaký malér z toho může nastat. A být poctivý. To je, to, je to rozhodující. Poctivý nejen jako k okolí, ale i k sobě. Stačím na to, dokážu to udělat, udělám to dobře, anebo je to blbost už. To je komplex, ohromný. Pane profesore, my budeme za chviličku končit. Já mám poslední otázku, vlastně takovou zábavnou, protože to možná posluchači asi spíš nevědí. Jako opravdu jste měl pacienta, který přišel z místa, které se jmenuje hrob a jmenoval se smrt? Ano, to je. <laughs> Tepr. té vesnice utepli, když se jde na bourňák. A on opravdu k nám přišel, to ještě bylo v ústí nad před mnoha lety, jmenoval se Smrt, přišel z hrobu a když ho teďka přečnu, tak my jsme ho tam vrátili teda. Jo, už ne do té vesnice. Chápu. Jo. Přišel s něčím s hrozně špatným. To jsou říčky osudu, to jsou, no tak to, jsou, no. to, je život a tím v podstatě končíme naše, naše úžasné povídání s vámi, pane profesore. Děkuji, že jste byl naším hostem, ať se vám daří, ať tedy, to říct, no, ať, teda teda operujete, když je to opravdu nutné, no, když to není nutné, ale ať vás tak to ne. pořád těší, hmm. vás to těší. Děkuji za pozvání, Tyrecko. Děkuju. Děkuju. Tak naším hostem a potlesk pro našeho hosta v Radio Kafe 12 dělají naši posluchači dvojky, neurofilok profesor Vladimír Beneš. Český rozhlas dvojka. Rádio, které vás baví.